sú Vianoce, takže zdravím všetkých pri dnešnej nedeľnej spoločnej klanovom vianočnom závodení. Takže ideme na to. Počkej, už jdu. Kolik tam máš lidí? Už to půl. 16, ešte sa tam pripomínam. Ešte niekto tu hovoril, že hrá, takže... Že nikdo nemá nic. Ne, už nikdo nehraje. Ne, už jsme tam, Že si na toho provákovi, jo. Hejkal, to jsem 20. Hejkal přišel pozdě, ten má smůlu. Ale... Počkáme na Hejkala. To neskončí jako poslední, to nemá smysl. Ale fake tu s náma neletí, že ho tam nevidím v seznamu. Letím, co chci? Ty hajzle. Ale tam nejsi na seznamu hráčů. Jsem, teď úplně dole. Takže hejkale, díky, tvůj úkol. A jo, vlastně, já jsem... Ano, díky, že vyhraju. Ty Díky, že vyhraju. No nic, já jsem se nekoukl jenom na to. Jak se to Hejkal to jmenuje. zařídí. Zapni tam, že si můžeme Doufám, že z toho bude taky 250 goldů, jako do mě. No, zapol som, no neviem, či to bude Tak fungovať. mohli bychom se šávnout, že jo. Tak, zálhu tam mám, už běžím. Hele, hejkale, když zařídíš, že vyhraju první, druhý i třetí místo. Ty bys to chtěl nějak moc. Jaký bylo to heslo? To jsem o jedna... Když se to jsem o slyší hráči okolo, tak... No, děkuji, že jsem to slyšel, ještě jednou prosím, a když tak jede. TSM20. To jsem malý Tady se může střílet. Ne, tak jako 4 lidi naraz, to je vždycky úspěch. Však vždycky to býva tak, že CSM a dátum dňa, v ktorom sa koná porada. Víš, taky porada je po dlouhém roce, takže... No však ja som myslel, že porada sa koná pravidelné. Jistě. Aha, jo. Celý tým. Kdo tady v nedělu vždycky byl na poradu? Všichni CVčkáři, kteří uměli. Správně. A jedna záloha, nebo víc záloh? Ale neviem, jak som to nastavil, pozriem sa. Change mission. Máš vzít prý PO2. Nie, zálohami, počkaj, je to nastavené. Kdo tady v nedělu vždycky byl? Dal som, že all crew som dal, takže môžem to dať... Dám to na dve crew. No ale už to z něj leze. Tady stačí, že sám. No dobre, tak na 3 crew, no. Ne, nech to na jedný. No jasně, třeba na 10. Dal som, že all crew som dal. Jeden vykruťáci. Máte tam 3 crew, tak si môžete dať 3 posádky teda. Ale podotýkam, že kto bude mať iné než záloha, tak kick, jo? Aby ste nepodvádzali, keďže sú Vianoce, podvádzať sa nemá. Tak ho ramnem. Takže... Já jsem si zíber 29, když ne, tak ne. Ešte sa niekto chce pripojiť, hoši? Či ne? Môžem pustiť? Jo. Jo. Hoši, kdo se mnou dokáže držet rychlost, tak je borec. To si řekneme, až budeme nahoře. Dobre, tak pripraviť sa. Ne, to chtěl říct, to bude Púšťam. schopný být tak pomalý, ne rychlý, jo. Hajder, aby jsme s těma křídlema naplácli, jo, dneska. Hoši, toto letadlo má párovku tam. Teda tento letadlo má maximální rychlost tam, kde vy máte párovku. User in your channel timed out. Tak ráno se letět aj s pumama, jo? Třeba. Co to je za mapu, to jsem ještě neletěl. Takže říká, že kdyby letělo ještě pomalej, tak to má, jo? Tady se může střílet. Dalo by se říct. Může se střílet, jo. No, Když se může střílet, tak to do cíle nikdo nedoletí. Zapol som tam strelanie, ale netuším, či to... Ale záleží, jaký máš mod, protože to střelím funguje jenom, když to... Dal som realistický mod, nedával som arkády. Takže se může střílet, nebo ne? Uvidíš. Uvidíš, jestli ti to bude fungovat. Prostě tak budu 29, ne? Na zaroší se jdu pozdě. Čau. Jich proletět podle mě tím kruhem. A máme tu hrabandou bůračku. Kdo mě ramnul, ty vole? Krátku do rodí, jo. To je hnůj. Kramer. Do prdele! Hej, nemusí, jak to zabiju. No tak nic. Kdo by udělal? Hezky, zatiaľ vedie do Bransky.
Burizon, kam letíš? Pojď zpátky. Měli se to na šťáku jste. Zatím závod, ne? Někdo rozstřílel motor, takže já už jsem kaputon. Chtěl bych. Hoši, je tu Markus? Ne, ten už vyšel Markus. Takže první je Dobránský, ale už není a... Tady to nestřílí! A Dobránský se vybůral. Už. Hoši, Markus měl jsem problém kvůli nějakému klanu, nevím, teda kvůli rychlý rotě, kvůli nějakému hráči. Začal do mě bezdůvodně střílet, pak několik... Ale potom teraz, nevím kdo to přišel, ale potom to poriešíme po poradě. Střílí to, pánové. Ale to máš mé bude nejvíc. Momentálně vedie Bídak, takže Bídak je v čele, druhý je Nio. Ne, druhý je Dobránský, pardon. Ta urážka, ty vole. Někde to všechno předlétá, vole. Jo ne, tak přece, dobré. Druhý je Nio, třetí je Dobránský. Nikam nejdeš, vole. To je, pánové, mě to nestřílí, jak je to možný? Já to ani nezvednu, ty vole. No, co to je? Pojď na vrch, já mám párovku. Já jsem skončil. Bídak minul vlajku, musí se vracet, takže máte šancu. No, hlavně já nevím, proč mi to nezapočítalo. Alebo si z minulé tamtu. Ej, nech toho, ty vole. Jo. Akorát je to s tím neomezeným spawnem. Takže máme nového vedoucího a je to Nio. Ale tak on rámne Polikarpova, mě z něho jebne, ty vole. Jak může někdo rámnout Polikarpova? No, mi zabije pilota, kdo to byl, desperát. No a já nemám jiný letadla, to mi jsme zavodconci. A nazdar Tony. Oni mě taky už se střelili. Takže mali jste každý 3 lietadla, jste si mohli zobrat. Prvý je zatiaľ Nio. Druhý Dobránský. Podotýkam, prvý traja dostanú odmenu vianočnú 500 goldov, každý. Podmienka je samozrejme, aby mali vyplnenú dochádzku. Docházka se vyplní a že si skončíš na prvním až třetím místě, jinak je to zbytečné. Dobránský, pozrieme sa na Dobránského. Dobre, Dobránský je čistý, za ním dlho nič. Tretí Brindál. Já jsem za ním ten. Ty vole. Brindálský, jo, dobré, hele Brindále, tak oni sa vybúral za tebou, takže si v pohode. Ještě jeden do toho, to je sakra. To pojď, hejzlo. Podotýkam, že keď búrate, prichádzate o lietadla, máte len 3 životy. No to vím taky. No jo. A samozrejme musíte prísť docela živí, hej, keď nedojdete, nič nebude, vieš, jak to býva. Jo, mě taky se umí takto. No jede, on letí pakuje. Jo, já už vím, proč mi to nestřílelo, si já zabudol. měl vůbec tam daný zjednodušený ovládání a neměl jsem to nastavený, takže to nechtěl střílet. Nio sa nehal predbehnúť. Á, Nio strieľa po Dobránskom, je to na päti. Áno, Nio chce zostreliť. Dobre, Nio, pozor rám. A trafa sa. Už je taková malá patrola, jo, nevšimejte si. Nejší jsem. Pozrieme sa na Dobránského. No s tím I16, jo? Ne, to už je... A teraz sa... Dobre. A je tu ďalší strelec. Burizon sa zapája do bitky. Proč mi snaží sundat ty flaky, vole? Ale Nio sa zase dostal do vedenia. Se mi asi zasekli kulomety, nebo co? Môže byť. Desperát. A kde máme toho nášho rýchlika? A zase do mě. Rider, kde si? Protože ťa tu nevidím. To je divné. Auron. Ty si tu už není Rider? Někdo rámal. Aha. Normálně umyslně mě zestřelili. Nož. Ale už tam jsem zpátky. Já jsem si. Keď to stíháš, kľudne.
Prvý je stále Dobranský. Zůstane, když má náskok 15 sekund. No, Nio je za ním 700 metrů. Než mi zase zastřelí ten, co je za mnou, totálně rozstřílený. Neskoušej po mě střílet, ty vole. Neskoušej po mě střílet. Hej, dělaj si mě. Hoši, ještě jednou mě někdo zastřelí a beru si berketa. To je závod, ne po sobě střílet. Ne, mě taky si můžu na začátku Japány. Ale to mě nezajímá. Luci z toho nedělej, podle mě je to tak správný. Jo. Proto se nezúčastňuju tak týhle akci. Však preto to robíme, lebo je to sranda, je to zábava, je to proste spoločné lietanie, nie je to solovka. Je to pobavenie sa a keďže sú Vianoce, tak plus teda s nejakou to vianočnou odmenou. Keďže sú Vianoce, tak to se bez streamu. Ano, baví sa z toho nemá. Nakonec někdo zestřelí na schvál a řekl si, že se střílet nebude, tak se toho vyčasne. Ale nemôžeš byť taký negativistický hned. Tak nebylo to jenom jednou. Takže prvý je stále Dobranský, druhý je Bídák, tretí je Nio. Neskoušej po mě střílet, do prdele. Nemůžu. Mám zaseknutý kulomety, tak dělej, nalouduj se. Podporu. Jo, tu je Knight Rider, samozřejmě critical hit. Wow. Všichni po mě střílet. Aj! Blume, doufám, že máš poučení aspoň. Rider rozhodil bomby. Možná jinak bych to nedoletěl. Výbuch, pekné. Já si tu cestu vyčistím tady. Blume, tobě nechci ten motor? Ide sa na 3 kola, hej, takže potom, hele, ináč... Já jsem neodletěl ani jedno kolo a už mám všechny 3 stroje kaput. Tak dík. Ježišmarja, já Gloom spadl, paráda. Ale jdete znova se připojit, já se připojit znova a letím znova. No ale už... Ale neviem, či poňal ti to ráta už musíš, vieš, budeš škola pozadu, takže... Jo, jsem úplně poslední, ale... Letět byla proti Ježišmarja, já jsem to měl zas blbě. Dobranský začal stále vedieť s náskokом. S kilometrovým, pred Bídakom. Já mu to nedám zadarmo. Tím čerstvým motorem to letí úplně jinak, tyjo. No teď, to byl taky důvod, proč jsem tě tak jednoduše Dobranský dáme dohodu, nebo se mě střílet, jo? Ale jako já jsem tam právě z začátku hned schytal na rány do motoru a vůbec mi to neletí. Kdybys mě nechal ty na začátku, tak jsme to v klidu mohli dát. Já nemám s ním Bídák, neříkám, já jsem druhej, třetí teda díky Lindovi. A Nio je tretí. Kdo se střelí Ridera, tak to budou další golden. Nio někoho si zastrelil? Já! To jsou Japongovi nevím. To je nějaká strelba. Prender strela po mikrokyroptere a mikrokyroptera horí. Musel jsem si blížit ten konec. To tě nasral, že jsem tě předletěl. Já jsem si tam na začátku operace 9, víte, jak byste šli dolů, ty vole. To mám posádku na fullu. Nešli, ty bys byl vykyknutý. Prender zúrivo strieľa a zastrelil mikrokyropteru. Ale teď to předtím střílelo, teď to nechci střílet. Ty proložili náhodným kruhem. Ne, ono to střílí, jenom to není vidět. Ještě teďka střílím po každém, kdo je za mnou, ty no. Teďka střílím po každém, a proč to není vidět? Ale nevím, to se zeptej Gaijinu, vole. Jo, Desperad útočí na Detiena. Já 200 už nedoletím, takže to v klidu. Hej, netři po mě. Tak mě ne. Tady každý, kdo se dostal za mě, tak mě se střelil, ty vole. Dobranský je prvý zatiaľ. A přední kulomet nemám. Díky, akorát jsem rozvlátil letadlo přehodnej. To bylo mizerný. Dobre, máme víťaza. Prvý Dobranský. To třeba nestřílelo teďka vůbec. Musíš projet tím kruhem proletět. A to se ti jako aktivuje, jo, nebo co? K cieľu sa blíži Bídak. Bídak je druhý. A ešte Nio. Nio sa blíži k cieľu. Já už taky, 32. kontrolní bod. První ze 3 kol. Kdo měl nejrychlejší kolo, by mě třeba... Nechte mě to! Zrovna když nemůžu střílet do zadu, ty vole. Nevím.
Já mám Vestlab 3.00.111. 3? Já tam měl 2.54. Lume, víš to, že nemám přední kolo. 2.53. Wow. Takže Dobranský vyhrál za 9 minut 49 sekund. Přesně to nevím, protože to nikde nepíše a hnedka to zmizelo. Takže Dobranský Vída Gnio. Dankeschön, dankeschön. Dobré, já už jsem z 12. místa na 8. Takže poprosím potom Dobranského Bídaka Niakus, aby mi poslali hesla k svojim účtom. Moje už máš? Nemám, já jsem to totiž to mazal, takže potom mi pošle znova. Ale ještě tu totiž to máme zúrivý závod. Už byl 600, ale stejně jsem po něm kropil s přepadovkama. Jo, no, taky jsi se trefil. Párkrát jsem se hýtnul, ale málo. Detien to točil a ide útočiť na Shortyho. Strieľa Shorty. Že IMV. Mě taky ne, no. Nikdo se střel, protože jsem byl ho těsně za někým, no. Já vyskakuju, pánové, já si jdu zkusit něco tam s tím. Zkusit něco. Ale neodcházej, ešte neskončila porada. Ale já zůstanu na poradě, já jenom vyskočím ze hry. Ešte tu máme pár pilotov. Oh, pekné, Detien to zalomil. To si musím spraviť screenshot. Pěkně jsem to zapal. Je to, já jsem furt na párový rychlosti. Když mi řekněte, Ešte Tony. proč se nemůžu na někoho podívat, tyjo, proč furt musím čumět tak na slepou kameru? No, už jsem sedmej, paráda. No asi si dát spektátora, mohol si pozerať. To nejde. To nejde. Modu diváka jsem, ale nemůžu se přepnout na jinýho hráče než na sebe, který už dávno zmizel. To netuším. Ešte tu máme Prendra s Klaurungom. Piráte? No. Nemáš plnou střílet, že ne? Ne. Dobré. Jo, ty kdybys mi tam nedosyklal ty kladky, kvůli kterým jsem netrefil ten bod. No? Přidílka teda, ne kladky. Tak to mohlo být zajímavější nakonec. Ale zdá se, že Prehonder chce zaútočiť na Klaurunga. Budeme tady útočit celou dobu. Nemám čím? Asi ho chce rávnuť, neminul, dobré. Klaurung spravil premet, ale Prehonder sa drží za ním, v závese, dobré. Tohle se při 150 se rozpadá. Letí na víc kol, tak se mohl klidně tady na začátku toho kola prostě se prolítávat. A já jsem jel... Máme tu duel Prehonder vs Klaurung. Oh, pozor voda. Dobré, tak se dá. Já, že jsou za tebou. No máš štěstí. Pekné, to som videl. Aký kamikadze nálet. Hoši, co vyhrajete? Závod. Simulátor tanku. Hoši, proč všichni útočí na to nejpomalejší letadlo? Ale já na tebe neútočil, já jsem letěl nad tebou a ty se spohl nahoru. To řídí brňák, tak všichni jdou po brňáku. To je reflex od blechy, on vždycky Takže poprosím Dobranského, Bídaka a Niakusa, aby mi poslali hesla od tých účtov a ja im potom v priebehu zajtrajška pošlem do slúbeného odmenu. Dobré, letím dál ještě. Jo, jsem za tebou. Pořád se Ešte neodchádzajte, porada ešte neskončila však. Sorry, já si a to ESO dostaneme vánoční ESO? Dáme, samozrejme dáme ESO. Dáme 3 ESA, keďže... Tak tam nevíš plán. Tak tam nevíš plán, respirátor. Jseš moc nízko, no. Tam se nedostanu. Hoši, takový ten spodný rytm. Všichni letku, všichni barevnou letku a já nemám nic. Protože jsi se o ní nepřihlásil. No jako by si chtěl, s kým chceš být. Vítáš, s kým to... Ne, to není podle toho, s kým chceš být, tam je to podle toho, hrají CVčka. Jo, oni to totiž trocha zmenili, si to dali na CVčka. Nevadí, v pohode, môže byť na CVčka. Jasné. Aha. Ešte tu máme... Já mám ping přes litra, dobrý. A však Virus je CVčkový hráč, tak to si řekneš. Jsou CVčkový hráč. CVčkový hráč, budíky mám, tankista pilot jsem. Dobre si to zaparkoval, Shorty. Já už si nepamatuju, jak to bylo rozdělený, ale... Tam je to napísané. Jo? Aha. Ja som to prepisoval potom, jak to chcel oni. Desperát. Klaurung.
Jo. Něco se stalo. A vidíš, tak si proklikej lidi a vyber si. Tady někdo nebyl, jsem tady sám. Jako mě to úplně egál, jo, do který jatky půjdu. Já opušťám bitku. Jdem do hangára. Prosím, zmeňte mi letku na růžovou, to se mi líbí víc než ta žlutá. A to je magenta, jo. To ještě jednou letíme? Ne, už jsme doletěli, ale ještě půjdeme pokračovat v poradě. Já nevím jak vy, ale já se nezničil chlap? Jo, jsi mimo